Chalani, poprosím vás, dajme si slúchatka, poďme za kamery. Tam z hora budú padať také pyrotechnické efekty, potom nezákonne. Samozrejme je to piesň pre tebou. Budete jako hrát, on tady budou dávat ty svíčky. A kde mám kamery, jako ještě, mám tady nějaké kamery celé? Tuto je jedna. Jedna. To je jedna. Tam je druhá, tam je schovaná. No to je prostě maso. Výborný, výborný. My máme před sebou teď turné, 14 koncertů se Rakajnem, já se strašně těším. Budeš o mě hezky hovořit. Cože? Jestli o mě budeš hezky hovořit. Pravdu nebo hezky? Ne, leží. Musím tě lhát, příteli můj. Já svůj osud znám, mě nelituj. No. Ale s Ondrom, že se já stretávám, to je láda. No, teď to má, víš, jakou mám radost, že tě vidím. A ty sedí nějak dobré. To mi tak hovoríme, keď likotíme. No jasně, to je jasný. A to jsem ještě neřekl. Dobré. Řekni. Lucinka, jako by som ti povedal, tebe som ináč hovoríš, Karen. Mám svůj kříž, povím to, co chceš. Budem sa bránit až tam, kam bráni sa láska. Vidíš, ona je aj do voza, aj do koča. Všetci hovoria, že len do koča. Ľudza, Však mohla obohatit. všetci hovoria, že len do koča si. Jirko, nie, ja som videl štrikuje, ja som videl háčkuje. Fakt. Kdo to řek, snad ne asi, že je láska krásnej cit, láska boda jako nůž, tak ať táde už chci mít klid. To pripravňovne. Aj prípravňovňa. Posilňovňa. U nás je to posilňovňa A najlepšie. je raněj káreň ještě. Keby Helenka v tej chvíli tušila, komu dáva šancu presadiť sa, možno by si to aj rozmyslela. A to nemůže mi to tam někdo dát, abych to nemusela sebou brát. Získala... Strašne veľa cien. Ono to je tak, že veľmi ťažko sa to dostáva a hlavne pamätá. tak získala 14 zlatých slávikov a 11 absolútnych. To je veľké číslo. A dokáže zaspievať všetko od metalu cez pop, rock, muzikál až operu. Jej dvorná textárka Gabina Osvaldová o nej povedala, že to zlato jej pán Boh do hrdla musel nasypať lopatou. Lucie Bílá! Tak jsem včera v autě na koncert, kdy jsem jela, uháčkovala motýla, je v tom i dokonce snad i svetr zaháčkovaný. V noci jsem ho vypla, takže je hodně křivej, ale tady ho máte. Ten text má jenom 10 vět, kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každýho jeho psa chytí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky. Rozhodně má širší využití. Aleluja, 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 aleluja. Ale musíme mať. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.